Valašsko, to je krásná krajina s bohatou historií. Ale není to jenom o přírodě. Ale je to taky o valašské rally! Honza Kopecký a pro mě hodně nezvyklá pozice dělat rozhovor s Honzou Kopeckým, který nevyhrál. Nech toho, nebo ti tady jednu cvaknu. Tohle to závodíte hodně v té Evropě, ono to stojí dost peněz, veď? Ty jsi přišel jak se mu říká, boty, ne? Ne. Vojto, u všech komentuju pořadí, ale v tom případě jsem nějak zapomněl, kolikátej jsi dojel první etapu. Uvidíme tady spoustu krásných jezdců a rychlých děvčat. Barunka! To je na hovno, to je málo. Jaký ruce pod sebou, ruce a barunka, prostě koule, to vidí celý svět. Míro, říká se, že sex je snídaně šampionů. Co snídá šampion jako ty? Já mám od Mirka palačinku. Padaly penalizace, 30 vteřin dostal Gregor Grip. Já se nevysloví to jméno. A Gregor Gribem, vole. Že, vole. To je blbost, vole. Pořadí toho hovně. Sela na píču. Krajina hor, luk a lesů, kolem voní mech. Do cíle míří Kopecký, za ním Václav Pech. Jsem rád, že vidím Václava Pecha v dobré náladě. To nebývá úplně častý jev. Zdravím Václava v Krumlově. Vašku, jaká byla oslava po Šumově? V Budějovicích jsme, teď jo. Sršíš vtipem a ostro vtipem. Vašku, máš zase výbornou náladu. Co říkáš na ruský střelce tady? Nikolé Griazina, bla, bla, bla. 40. výročí Pačejovské rally se podařilo oslavit tím nejlepším... Píču se. Adriana nechtěla na barunku. K vrcholu vede dlouhá cesta Marešovi radí kresta. Je to porno, fakt to je prostě malonty, to nic nenahradí. A potleskov se tady je mistr! Honzo, se tady rychle, vypadá to, že se vám daří. No to nevím, to je... jsme úplný idioti, že jo, obuli jsme si slík neřezaný. Tak jak jste dobře viděli, tak... Už se na tebe chystáme. To nebylo živý. Elektřina je mrtvá. Tady si všichni stěžujou, že je horko a ty jezdíš ve svetru. Co mám radost, že můžu stát tady na obrubníčku a vidíme se do očí. Dobře, no, teď jsi mi zkazil celý den. A pojedeš a dojedeš. Díky za pěknou podpásovou otázku. To není podpásový, to je takový zhodnocení reality. Odjeli se. Ty vole, kolik se odjelo, rychle se zkoušel. Václavu Pechovi se zastavilo auto a ještě někdo, vole. Odložilík, no. Potřeboval bych kontakt na nějakého dobrýho klempíře, nevíš o někom? Obligátní otázka, jak je na gauči. Ondro, výborný účes, musím říct, že ti ho trošku závidím. Třeba teďka to vypadá, že tady se bude podávat vlčák ve vlastní šťávě. Duše nadále vydrží, to bys měl vědět, že jo. Štěstí při nás letos moc nejde nám to. Pohlo se to. Štěstí při nás letos moc nestál, zkontroluješ to? Ty vole, mám strach. Dobře. Ne, tam je plodo, ale to bylo v pohodě. No, jede to vše, ne? Hele, jo. Tak vidíte, že jsme se v loňském roce docela dobře bavili. Pokud chcete, aby jsme se dál společně bavili i v roce následujícím, tak budeme rádi, když nás podpoříte libovolnou částkou na uvedený účet.